Teď jedem bomby. Jedem bomby. Jardo, jedem bomby. Jarda jede. Aha, sahy, dávám. Jsi nejvyšší. Já vás zvu. Kolik? Do Afriky. 6 místa. Víc než 6 místa. Na mě panáky. Ser na to, ať máme peníze na zítra. Zítra přijedou ty z Lípy, vole. Máme ruma s kolou, ještě koupíme u Větramky něco. Jarda vyfajčí. Jarda vyfajčí 200 od mámy. Můj nos. Ples. Vole, Jardo. Dobré, no, dobré toto. Všechno zvu. Kozeňka Líza mi umřela. Na kozeň. Profici. Mama coming home. To je kokot, vole. To bude video, ty víče. Postavení mimo hru, vole.